Dobrý den, pane Mašku, tak já vám teda volám. Láďa Mašek je Faflex, dobrý den. Dobrý den, já jsem trošku už nešťastný tady z těch našich variací. Víte, jak to tady vypadá, už tady máme asi 3 různý pověšený clony a folie a já už prostě nevím, co s tím. Jako servisáci mi nadávají, lidi mi tady nadávají a hlavně ve finále nás to stojí strašný prachy. Byl jsem tam u vás, není to dávno, jsou to 3, možná 5 let. Říkal jsem to tam, možná kolegovi, tenkrát jste mi nevěřili. Jsem rád, že voláte. Jsem rád, že voláte, že jste k tomu dospěli. A voláte správně, protože Faflex vám pomůže, my vám to pomůžeme vyřešit. Co tam máte teď na tom stavebním motoru? Říkáte sekční vrata nějaký pomalý nebo nějaký? Jo, jsou tam ty původní sekční vrata, co tam byly už před těma 5 lety, no a pak jsme za to strčili ještě nějaký folie. To je přesně to řešení, které je špatný. Ve finále nebo na začátku možná levný, ale teď zjišťujete, že to je drahý. To říkáte vy a ty další party, ty nám to tady prostě furt vychvalovali, my jsme do toho nacpali do každého pomalu 100 000, jo. Protože na tom trhu není tolik výrobců, který můžou udělat produkt, který nahradí sekční vrata, rolovací PVC vzduchovou clonu. Moc výrobců nemáte, ale my to máme, my to řešení máme. Já jsem vám to nabízel, tenkrát jste mi nevěřili, možná už ta chvíle nastala. Budu rád, když k vám přijedu a popovídáme si o tom. Vysvětlím, ukážu, navrhnu a věřte, že ty úspory budou. Ale nejenom úspory, ale prostě ta pohoda v té logistice a ta vaše spokojenost bude násobná. Tak se zastavíte příští týden, Určitě až pojedete kolem. rád zajedu, vysvětlíme a popovídáme si. Dobře, tak jo. Díky, nashledanou. Tak zavolejte, díky, naschle. Já děkuju, nashledanou.